Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Zdraví ťa Vilko, so mnou je tu aj Práža. Dobrý den. Ahoj. A dnes tu máme opäť kopu tém. Máme tu Wengera, prestupy Dortmundu, Manchester City, Barcelonu, Chytariana, Giruda, Aguera, Mbappého, Real Madrid, Kompanyho, Xaviho, Cavaniho. No je toho kopu, dokonca ešte aj Slaviu. Tu máme a Allegriho opäť. A samozrejme otázky, takže začni ty, čím si chcel začať? Já jsem jenom chtěl říct ve zkratce info ohledně Gaming Zonu. Jestli tam nemáte ještě odběr, tak ho tam dejte. Odkaz bude v popisku. A kromě toho, že tam streamujem jednak společně s Vilkem a Lukasem a zároveň já tam dávám nějaký streamy zvlášť. Vilko, když se nebude stydět, tak tam bude taky dávat. A tak jsem chtěl říct, že tam hledáme lidi, kteří budou natáčet. Ozvalo se nám nějakých přibližně prostě 20 lidí. Já jsem jich zatím vybral 5, se kterýma to řeším nějak víc. Na ty ostatní jsem neodepisoval, takže pokud jsem vám neodepsal, tak to znamená, že ne. Jenom abyste věděli. A zároveň klidně to můžete pořád zkoušet. Já ten nábor nechám otevřený asi týden. A během týdne chci shromáždit pár lidí, ze kterých pak se vybere jeden až dva, který budou asi nejlíp splňovat podmínky a budou nějakým způsobem, nebo mě budou připadat nejsympatičtější, protože je potřeba s těma jakoby společně pracovat, že jo? Není to jenom o tom, že se točí videa, ale nějakým způsobem je potřeba mít nějaký společný témata a bavit se nějak normálně na úrovni, ne jak s Vilkem. Tak chybu už neurobiš, ne? Ale ne, vážně, jsem jako myslel vážně, že je potřeba i mimo ty videa nějakým způsobem jako komunikovat a tak dále, takže klidně pokud máte zájem, tak to klidně můžete zkusit, nebo pokud jste neviděli video, tak si klikněte na video, který jsem vydával ve čtvrtek, jmenuje se to Co dál a v tom videu najdete všechno info, který potřebujete, takže pokud jste ho neviděli, mrkněte se na to video a tam zjistíte všechno info o té FIFA a jak se připojit vlastně do našeho týmu a stejně jako já a Vilko natáčet, akorát o FIFA. Takže tak a my můžeme na první téma. Pojď. Předpověď Ligy majstrů plus Evropské ligy. Takže začneme téma. Asi Evropskou ligou, která se hraje v středu. Snáď som to trafil. Mm-hmm. Chelsea, Arsenal. Ja som to rozprával minule, ja trošku favorizujem Arsenal. Neviem prečo. Budú asi možno viac namotivovaní. Práve kvôli tomu, že nehrajú Ligu majstrov. Chelsea im to zase bude chcieť zobrať, Sarri tú trofeu určite chce, ale Arsenal bude mať asi trošku motiváciu naviac. Jo, ja taky věřím víc Arsenalu. Ten Emery mi přijde jako, dá se říct, asi kvalitnější trenér. Ale má s tím zkušenosti. Tak, je to pohárový trenér. Mně Sarri přijde jako do dlouhodobý koncepce skvělý trenér. Dlouhodobě. Ale myslím si, že jeden rok je pro jeho práci hrozně málo. A navíc si úplně nemyslím, že ten kádr Chelsea vyhovuje jeho podmínkám, jeho stylu hry a prostě jeho praktikování fotbalu. Takže v lize to sice vyšlo, ale já osobně spíš věřím Arsenalu a favorizuji Arsenal. Myslím si, že právě na protiútoky je prostě Arsenal zničí. A myslíš si, že Real nějak Chelsea prehra, že hrozí, že Sarri ho vyhodí? Hele, asi ne. Já si myslím, že ne. Podle mě, kdyby ho chtěli vyhodit, takhle, tenhle zápas na to si myslím nemá absolutně žádný vliv. Jo, ať už vyhrajou nebo prohrajou, nesnáším, myslím, když se hodnotí sezona podle jednoho zápasu, je to úplná píčovina. A kdyby ho chtěli vyhodit, tak už o tom ví teďka, což samozřejmě se může stát, protože víme, jak to bylo s Van Gaalem, vyhrál FA Cup a vyhodili ho, že jo. Veď právě proto. A stejně tak Conte. Ale já si osobně nemyslím, že ho chtějí vyhodit právě kvůli tomu banu. Protože no, ten ban je dost klíčový v tom, že přijde nový trenér, a bude muset řešit, jaký se nakoupí hráči, jakým chce hrát stylem, zase se bude spoustu věcí měnit a bude prostě potřebovat ty nový hráče, nový impuls a tak dále. Což je dost složitý v momentě, kdy prostě nikoho nemůžeš koupit. Takže mě by dávalo větší smysl podržet toho Sarriho a dát mu ještě rok šanci. Jo? No, presadit si ten svůj systém. No jasný, přesně tak. Ty hráče už učil, nemusí se učit nic nové. Tak, jak říkáš, nemyslím si, že musí tam zůstávat dalších 10 let.
ale ten rok si myslím, že by ještě měl dostat šanci. A i pro Chelsea by to dávalo větší smysl, kdyby právě ještě teďka rok trénoval on. Bylo by tam až moc zmatku. Dost bude klíčový, jestli odejde Hazard, že jo? Prostě nemají ho kým nahradit. No, bude to hodně zajímavý v Chelsea, no, já jsem na to sám hodně zvědavej. No a najviac sa paradoxne, no nie že paradoxne, ale špekuluje sa strašne o tom, že má Sarion hradí Lampard. No jasný, no. A môžu bojovať o 8. místo so Solskjaerem potom. Veď práve, vieš, to je také úplne unáhlené rozhodnutie. No, tak byl to hráč, je, tak hezky sa usmívá, tak mu to dáme. No, víš, akože, ale neříkám, že Lampard je špatný trenér. Nechápej, no tak dotiahol derby do playoff. Přesně tak. To je dosť veľký úspech. To je podľa mňa skvělý. Ale keď to derby stále bolo ako na tej úrovni 1 až 6. Hej? Jo. Čiže ako neurobil nejaký zázrak teraz, že proste z 20. miesta dotiahol tým hore. Oni boli stále na tej úrovni 1 až 8, veď už hráli, myslím, baráž aj pred pár, aj neviem, či aj minulého roku nehrali, neviem. Jasný, ale udržel to s nima, proste udržel tú výkonnosť, což je za mňa fajn. Mm-hmm. A v tej druhej lize to není vôbec jednoduchý. No ale nejsem fanoušek těhle dejme tomu angažování, že byl to bývalý hráč, tak mu hned dáme pozici toho, že bude to skvělý trenér. Víš, za mě jako OK, ale musí prvně něco ukázat. A hlavně ještě v případě, kdy ten tým je nějakým způsobem už skoro hotovej a ten trenér tam má dodat jenom, nebo neříkám jenom, bylo by to blbost jenom, ale dodat tam tu svoji osobnost, to svoje charisma, a v tomhle případě je to ještě nějakým způsobem za mě mnohem no to je jedno. Prostě s tím víc souhlasím. Dva člověka, no. A lidi se zblázní v komentářích. No, třeba takhle, já uvedu příklad Zidana, protože on přišel do Reálu, který byl hotový. Byl před ním Mourinho, po něm Ancelotti, a oni dokonale připravili ten tým. Zidane prakticky skoro, když to přeženu, tak on skoro nic jako nezměnil. Ale dodal tomu svoje charisma, dodal tomu svoji vítěznou mentalitu a svoji osobnost. A zabudol se ještě na pána Beniteza. No jasně. A díky tomu... a díky tomu Real mohl takhle vyhrávat, jo? A určitě nechci scházovat schopnosti Zidana, ale jeho trenérské schopnosti se ukážou až teďka, kdy ten tým reálně musí postavit. A to je úplně jiná situace, když ten tým musíš postavit, než když ho máš jenom v úvozovkách jenom trénovat. I tak je to extrémně, extrémně náročný. I pro Zidana to bylo a na jeho úspěchu to nic nebere. Prostě dokázal to, co nikdo nikdy před ním. Ale jsou to dvě rozdílné situace. Trénovat tým, který už je ready a dělat tam jenom minimální změny, a nebo ten tým úplně od základu postavit. Což je případ Manchesteru, což je případ Chelsea a momentálně i případ Realu. A keď sa vrátim k tomu Lampardovi, tak podľa mňa Chelsea nikde Lampard neutečie. Tak. Nemá kde. Čiže ak postúpia, zahrá Premier League, vyskúša si Premier League, uvidí, aké to tam je. A môžu ho kľudne angažovať o rok, o dva. Nikde im neutečie Lampard. Hoci kedy. Vždy sa vráti proste. No jasne, že jo. Jasne, že jo. Ale to je vždycky, víš, že on začne trénovať niekto, tak hned má jít tady trénovat ten jeho klub, kde hrál. No prostě, keby Henry mu vyšlo působení v Monaku, tak už ho dávají do Arsenalu prostě. Veš. No oni ho tam dávali už předtím, než mu nevyšlo. No vidíš. Jako bez osrandy. Za to, že byl asistent belgická. No jasný, no. Takže čiže ty favorizujeme Arsenal obidva, ja? Určitě. A zároveň favorizuju Sarriho, co se týče postu trenéra. Tak. A máme tu ešte Ligu majstrov. Tam opäť favorizujeme asi... favorizujeme alebo fandíme? Ja si fandím a favorizujem Liverpool. Fandím Spurs a favorizujem Liverpool. Hmm. Asi tak. Tady asi určite jo, pokud nepřijde nejaký zraní, tak Liverpool je 100% favorit, hele, jako o tom žádná. Ten kádr, ktorý má Liverpool, je kvalitnejší, je širší a prostě celou sezonu měl lepší Tottenham prakticky v posledních dvou měsících je jako strašný. No, v té Lize mistrů to nějak zachránili. Jo, oni v Lize mistrů vždycky nějak prostě to vybojovali doslova v té Lize mistrů, ale v Lize jsou fakt jako tragický, ať už herně nebo výsledkově. Takže určitě nemůžou být favoriti. Ale ona na jednu stranu asi jako jo, je to spíš to, že to přeju Pochettinovi,
Ale já mám v sobě něco takového, že věřím, že ten Tottenham to vyhraje. Víš, že sice Liverpool je favorit, ale kdybych se měl na někoho vsadit, tak si vsadím spíš na Tottenham. Já si jdem stavit na to, že Son dá gol. Ne, vážně, jeden alebo dva dám. Dáš, jo, že dá góla. Tak to bychom ale mohli hodit do nějakého tiketu, třeba do mýho pondělního videa na tu Ligu mistrů. No, na Ligu mistrů by se mohli, no. Aha. Tak nebo do pátečního, do tvýho vlastně, jednoduše. No, to by bylo fajn. No, tak jo, tak to tam můžeme hodit a já tam vymyslím něco s Tottenhamem, protože já reálně jako věřím Tottenhamu, že to ukopou, že to vyhrajou. Já věřím tomu, že Sonda gol. Minimálně jeden. Ono tom rozhodně prostě. Aby zase nedostal červenou, jak minule v lize. No, prepně mu. Hej kámo, jinak to jsem vůbec, víš, já jsem u něj nikdy neviděl nic takového předtím. Každému rupnu nervy. Jo, ale víš, že jsem se i divil jako z ničeho, prakticky nebyl na něj tlak, víš, nebyl to ani nějak klíčový zápas, nic jako. A najednou mu přeplo a já říkám, ty vole, co ti jebe, jakože zrovna Son, čekal bych to od kohokoliv jinýho. Víš, co je tam Ali, to je prostě klasický nervák, víš, a nebo od Sisoka, nebo od někoho takového, ale říkám, ty vole, od Sonyho. Tak víš, jak no. Co by si k tomu povedal? Aj tak ho mám rád, no. Ale stále si ho nekoupil na manažerovi. No, nekoupil, tak dáve krydlo je. Kde ho dám? No, jedině, že bys měl jednoho z dvojice Martial, Rashford v útoku a doleva. Ale tam mám Lukaku. No však musíš mít dva Lukaku, ne? Potřebuješ tam čtyři hráče a máš tři. Ale ještě mám Sancho. A Sancho je vpravo. No je. No, o tom se vůbec nebavíme. Tak musím mít zdvojené posty, ale tak točím vlastně Rashforda, Martial, Lukaku a ještě aj Sancheze mám. No, tak nepočítám s tím, že jako Sancheze si budeš chtít nechat. No nechcem si ho nechat, ale tak to tak točím, vieš, že by hráli. No prostě nějak to tak točím, no prostě no. Som by bol zbytočný, úplně zbytočný, momentálně. Ale keby som pustil Sancheza, tak to by už dávalo zmysel. Aha, takže se můžou fanoušci těšit na Sona v Manchesteru příští sezóně, na manažerovi. No tak snad hej. Zdravý, aby ti ho neukradl Lukas ještě, to určitě poslouchá. Tak on dostal zase štvorku, vieš, tak on bude opakovať moje kroky, všetky hráče bude chcieť kúpiť, ktorý chcem kúpiť ja. Preto maskujem prestupy, zatlkám, až dokým to ide. No to nezatlkáš nic, však minule si to tam nabízal a bylo to jasne vidieť, že jo. To je ako, tam to proste nabízíš, tak je to vidieť, tam nezatlkáš nic, jako. Ešte ja som Bellerina totiž sledoval, ja ho mám taký v ušem seznamu, víš, takže mi to tam prišlo, tá nabídka. Neviem, ale mám sa ti priznať? A tak mne sa nemusíš priznávať, ja som vedel, že mám to sa ti priznať, ja som sa trošku sám orýpal, vieš prečo? Proč? Mne písalo, vieš, akože mám na mzdy nejakých 700 tisíc a hore mi písalo prestupovať čiastka 40. Mm-hmm. Môžem si, ty vole, ja mám 40 mega. Tak idem kupovať. Ja to bolo 40 tisíc, ne? A to bolo 40 tisíc. A potom si hovorím, opa. Vieš, ale ja som bol sám prekvapený, že skade by som mal akože 40 mega, vieš. Aha, no jasný, kúpil Sanča, on tak by mi hodili, nejak by sa mi tam objavili. A potom pozerám pána Boha, samo ty si chumaj. A hlavně ty jsi to nabízel v situaci, kdy ani jeden z nás neměl peníze, že jo? Prostě my jsme to nemohli dorovnat, protože já ani Luka jsme neměli keše, takže to bylo úplně jako zbytečný schovávat. No hej, ale já jsem to jak chcel tak zamaskovat, vieš, že zraz ho koupím, iba, vieš. A potom už pozerám. Však to je úplně k ničemu, však jako chápu to třeba v letě, když máš, víš, prostě všichni máme hodně peněz a snažíme se jako neříkat úplně kdokolik má, ale když jako nemáš, reálně nemáš prostě, tak nemůžeš koupit prostě, víš co. Ale jako, ani osobně mal, ani osobně mohl koupit jako nic. Já vím, jako ty nakonec taky ne, ale vem si v momentě situaci, jo, kdybyste měl 40 mega a já jsem měl asi 15 nebo kolik, jo, co jsem dostal za brava, nebo za brava jsem dostal asi 5 a 10 mi ještě zbylo nějak tak a Lukas neměl jako vůbec nic, jsem měl asi 3 miliony. Tak jako reálně, i kdybychom se prostě, víš, jako co chceš dělat, tak prostě neuděláš s tím nic, jako. Prostě jako nejde kopit a hlavně, ono se to dá ještě maskovat, že jako sám to neřekneš, ale když se podíváš na toho hráče a píše ti to tam, ty vole, že je nabídka, tak jako to je jako, to je úplně jasný, jako že jsi ho nabídl, víš co. Tam to se nikdy nestane, že nabídka sama. Tam jsou tam nějaké ty spekulace a tyto věci, jako že ti tam píšou média, ale nikdy se ti nestane, že prostě nabídne klub jen tak. Takže to je úplně zbytečný, jako. Ale ono se nikde neukazuje, ne? Jako, kolik, já se třeba nemůžu podívat, jaký všechny hráče ty znabít, ne? Ale mně se to ukáže, pokud na toho hráče kliknu a rozkliknu si ho, tak pak to uvidím.
A někdy se to prerekne. No jasný, no nebo tak, někdy to jako řeknou média nebo něco takovýho, no. Uh-huh. Když prostě je to nějak známý hráč, ale... A nebo v případě toho Bejerina to nikdo neřek. Já jsem ho prostě jenom měl v uším seznamu a hned mi přišlo, že zona být, jo. Hej, no to ti přijde. No, takže tak. Taká vsuvka z manažera teďka, no. Ale kdo... si... no, dobré. No, teď jsem chtěl na to navázat, že kdo by se mohl vrátit k trénování, je právě Wenger. No, a netuším kde. No, takhle, ještě úplně, abych to upřesnil, tak on neřekl přesně, že se chce vrátit k trénování. On řekl, že se chce vrátit k fotbalu, a může to být trénování, ale i nemusí, může to být i nějaká funkce v klubu. Jenom pro úplný upřesnění, takže... Tak Wenger, pokiaľ viem, je veľmi ščítaný, inteligentný človek. Mm-hmm. To však neznamená, že bude mať nejaké skúsenosti s nejakým biznisom, športovým riaditeľom a tak. Ale čo sa týka inteligencie, ovládania jazykov a tak, je na tom hodne dobré. Mm-hmm. Čiže, kto vie, no možno aj nejaký takýto post by mu svedčal. Neviem, akú má. Mm-hmm. Aké má skúsenosti, ale o Wengerovi to známe, že je to sčítaný človek. V Arsenale nejaká taká pozícia. Souhlasím, no, souhlasím. Lebo ako kde reálne, kto by reálne zobral Wengera, vieš? Wenger možno tak 3 roky bude trénovať. 4, 3, maximálne. Hm. No, také krátkodobé riešenie, vieš, no. Souhlas, no. Tam to nebude dlouho, no. A nemáš ani nejakú reprezentáciu voľnú na jednu kvalifikáciu? Nikde poriadne? Neviem, vážne, neviem čo s Wengerom. Hele, ja trošku si myslím, že si on nekalkuluje s tým, že by chtiel do Juventusu. Ale myslíš, že Juventus by ho vzal? To si nemyslím, ale myslím si, že on to možná takto trošku zkouší. A hele, teoreticky, prostě už jsme viděli víc divný angažování, než by byl Wenger do Juventusu. Já osobně bych s tím nesouhlasil, Ronaldo by se asi zbláznil, ale neříkám, že to není úplně možný. Tak například já osobně bych som radšej být Juventus, tak berem toho Mourinho jako Wenger. No samozřejmě. Já vážně netuším, kde sa Wenger môže reálne vrátiť. Vážne, netuším. Preto si myslím, že je taká tá pozícia nejaká iná, neviem presne aká, ale nejaká v klube by mu pasovala. Jo, hele, je to otázka, no. Ja si myslím, že nieco podobného je reálny a ja osobne bych ho i rád videl v pozici trenéra. Tím, že on byl proste extrémne dlouhodobu v Arsenále, tak ja bych ho chtiel vidieť i niekde inde, no. Víš, že rád bych prostě zase chtěl Wengera mít jako trenéra. Chtěl v tom Arsenal. Minimálně z toho pohledu, že prostě o něm jsou zajímavý videa. Prostě content, víš co. A Wenger by mě zajímal, takže bych se sledoval bych ten tým, který on by třeba trénoval. Takže víš, že to zajímavější, než když tam jde třeba Di Francesco někam, víš jak. No, tak určitě. A možno Wenger půjde trénovat někoho do Francouzska? Je to, no, tak to bych úplně nesledoval, ale je to možný, no, že může někoho takového. Třeba ve hře může být i Paříž, teoreticky. Myslíš? Teoreticky. Je to Francouz. Mě napadlo logicky Monaco s Wengerom spojeně, víš, ale... Ale to je blbost, tam Jardim teďka je. Podepsal znova, takže to je blbost. Já vím, že tam je, no ale... To možná je takým šokom bylo, že... Víš, oni odvolali Jardim a potom přišel Andri a zase išel ten Jardim, víš. No jasný, ale už po druhý už ho neodvolají, protože ten prezident se mu úplně omlouval, že jo. No tak jako... Ale to ma trochu aj prekvapilo, že prečo nešli po Wengerovi, vieš, keď ho raz vyhodili. Jo. Potom šiel Andri a potom tak logicky som aj popravde myslel, mm-hmm. že by tam mohol ísť Wenger. Vieš, taká práca s mladíkmi a tak. No jasne, jo, dávalo by to smysl, či by to dávalo smysl. Možná teraz... nechtiel, možná to nebylo moc brzo, víš jak. Ťažko povedať. Možná tam nechtiel ísť v tý situácii, ve ktorý Monaco bylo, to je dosť možný, že tam chtiel no, až od nový sezóny. No, víš? Že by si trošku to meno možno tam aj ešte poškodil. Tak, práve, no. Vieš, ako. Ako ten klub bol v rozpade, on ešte aj teraz je v rozpade, ale... Jaký no, vôbec je Monaco teďka? Nejak sa vyšvihli, ale ako nič extra. A vieš, bol by tam Wenger a všetci by na neho džubali. No, ty vole, vyšvihli sú 16. Až tak? A jeden čas už boli trochu vyššie. Ty vole, ako... Tak u nich bol základ, že hej, sa zachránil. Počkej, kámo, oni ešte hrajú jedno kolo. A sú 2 body od sestupu, takže oni ešte reálne môžu sestúpiť.
Ešte stále môžu... Nie sú? Tam není 18 baráž? Á, tak sorry, sorry. Od baráže sú, hej, dva miesta? Ne, už sú 3 body od toho, ja som si to... 3 body sú. Ja sa podívam ešte na skore. A je tam baráž, no, takže by akoby nesestoupili, šli by do baráže, ale... Počkej, ja sa podívam, jaký majú skore. A ako majú bilanciu posledných zápasov? Lebo oni vážne boli nejaký 13, myslím už, jeden no, čas. No, ale nesestoupí určite. Majú o hodne lepší skore než ten 18. No. Je tak, takže IDB prohrali. To je asi základ u nich v tejto sezóne. Už to len dohrať. Tak to som zrejme, ja sa podívam skôr na poslední výsledky. Počkej, Kevlík van. No, z posledních 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zápasů vyhrál jeden. No. Tak to je hodně v prdeli. A keď si tak vezmem, že já jsem naposledy robil 9 asi před měsícem, alebo před 5-6 týždňami, no. A tedy vím, že byli celkom na tom ok. Jo, oni tam měli sérii, že měli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zápasů, 4 výhry. No, tak ale to přišlo... vyšvíně hore, jadně. No, a pak přišlo ale 8 zápasů a jedna výhra. A z toho jenom 3 remízy. Bude zaujímavé leto je pre nich. No určite, ja som sám zvedavý, ale ja si myslím, lebo že oni musí nahoru. Oni majú strašne veľa hráčov, oni v zime priniesli asi 10 hráčov, minimálne. Ty vole. To je úletno, tá politika, že najednou proste začne sa to rozpadať a to vedení sa proste zblázní, že jo? No úplne proste celý tým vykope. Tam príde taký ozdravovací proces podľa mňa v lete, no. Tam bude veľká fluktuácia hráčov, prídu nejakí, odídu. Jo, dáva smysl, no. Další máme Dortmund, kam přestoupil vlastně Brandt, Schulz a Thorgan Hazard. Luxusní přestupy, nevím, jestli jsme to už řešili v minulém rozkecání. Manažerovi jsme to rozebírali. No tak asi jenom nějak ve zkratce, prostě na absolutně dokonalý přestupy ze strany Dortmundu. Těžko mohli najít lepší hráče za takovouhle cenu. Jak Hazard, tak Brandt šli za výkupku. Že fakt jako mega super přestupy a myslím si, že jdou správnou cestou. Oni prostě za stejnou cenu, za kterou prodali Pulišiče, tak koupili Branta a Hazarda. Nebo ještě za méně. 15 mega ostalo. No. to je úlet, jako když si to vemeš, víš co. A já si myslím, že třeba ty, minimálně ten Brant si myslím, že je prostě třeba lepší jak Pulišič. Za mě ostává trochu... Ako Leverkusen nesledujem, iba som si o nich čítal nejaké veci. Viem, že Brand hrával ľavé CM-ko v trojčlennej, ale otázne je pre mňa, že či dokáže zahrať aj dvojčlenné. To je otázka, no. Lebo to popravde neviem, ale ak hral aj v dvojčlennej zálohe, ja si to popravde chcem aj po tomto rozkecano naštudovať. Ak hral v dvojčlennej zálohe a dokázal by hrať s Vicelom, tak... Dortmund dokáže celkom peknú ofenzívu postaviť. To je ono. A ja si myslím, že o tom by bolo udělat i fajn video. No, o tom Dortmundu. Bolo by, no. Že by sme o tom mohli udělat video, protože ten tým, ktorý tam skládají, je dosť zajímavý. Pre mňa len ten Brand ostáva akože záhada, že ak dokáže zahrať dvojčlennej zálohe CM-ko, tak tým v zložení Brand Witzel, zľava Sancho, podhrod Royce, správa Hazard a v útoku Paco. To znie celkom fajn. Spíš obrácenie. Vlevo Hazarda, vpravo Sancho. Alebo. To je hodne zajímavá varianta. Aj tak si budú pozície meniť. Čiže no, budú, ale primární pozice Hazarda je vlevo. Áno, ale hral v Mönchengladbachu je správa. To som si pozeral. No, ale málo. Dobre. To je jak minulé, když jsi mi řekl, že... Nebo na manažeru, jak jsi mi řekl, že Adam střídal s Casillasem a chytal 3x za sezónu. Ty vole. Hrála Hazarda je správa. Jo, okej. No, každopádne mne i Sancho pasuje víc doprava, protože zatím není na tom tak, co se týče zakončení dobře, že by mohl hrát toho záložníka přes nohu, nebo to křídlo přes nohu, a naopak Hazard zase není tak extrémně rychle jako Sancho, takže jemu vyhovuje hrát přes nohu, takže nedávalo by smysl, aby se prostě, můžou se prohodit párkrát během zápasu, ale primární pozice určitě by byl... Sancho se dokonce aj prehadzoval dokonce aj s Guerreirom počas zápasu. Vážně, a to Guerreiro je vysloveně ľavý a prehadzoval se. No jasný, ale takhle já říkám, že oni se můžou přehazovat během zápasu, ale primární jejich pozice by stejně měla být vpravo Sancho a vlevo. Sancho, no určitě. A ještě k tomu Schulzovi, tak to je vlastně německý reprezentační obranca, ľavý. A to som naznačil trochu na manažerovi, že
Tu sa asi aj počíta s tým, že Pišťák už pomaly odíde, aj keď prežil ešte dobrú sezónu, ale už ma myslím 34 rokov. Čiže taká poistka. A síce Šulc je ľavý, Pišťák pravý, ale v tejto sezóne hrával Hakimi ľavého. A pritom Hakimi je primárne pravý. Čiže očakávam skôr, že Šulc bude hrať už prioritne iba ľavého a Hakimi prevezme post Pišťáka. Dáva smysl. Po prípade sa budú títo traja točiť na dvoch pozíciách. No jasný, no. Ono, tam jde ještě o to, že on Pišťák může pořád zůstat jenom jako náhradník. A tady další podstatná věc, že Hakimi je pořád na hostování z Reálu. Není to hráč Dortmundu. Ještě, ale ještě jeden rok. Ještě jo, jeden rok. Bude mít tam mít ještě jednu sezónu hostovat. Ale teďka otázka pro Dortmund. Dává smysl, aby Hakimi byl jednička jako pravej back, když po sezóně se vrátí do Reálu? A nemaj... Ja si osobne myslím, že ho toto leto ešte stínu vykúpiť. Pokud by ho vykúpili, tak to dáva smysl. Pokud ja si myslím, ne, že ho vykúpia. A takhle, ono by to dávalo, to vykúpení by dávalo smysl i ze strany Reálu. Protože mají tam vpravo Carvajala, plus koupili minulý léto Odriozolu. Tak, tak. Takže oni nepotřebují, víš, dalšího pravýho beka. No ja si myslím, že ho odkúpí Dortmund a oni Reál si ho poistí. Nejakým predkúpkou alebo niečím takým. Jo, chápu. Ale čakám to, že proste potvrdí aj Hakimi ho natrvalý prestup. A že to bude tak, že bude hrať Hakimi pravo primárne a ľavo v prípade, ak nebude môcť hrať Šulc a Pišťák bude hrať pravo. No jasný, jasný. Budú mať troch na dve pozície s tým, že Hakimi bude hrať aj jednu, aj druhú pozíciu. Tak, dávalo by to smysl, no. Môže byť. Zajímavý tým. Jo, určitě, ten Dortmund se mi líbí, jak to momentálně skládají. A stejně ten Bayern je prostě finančně úplně někde jinde, že jo. Takže oni tak jestli no, oni jestli tak nakoupí... to, že koupili Hernandez za 60 mega, ale no, 70 dokonce, víš, tak. To je úplný úlet, že jo. Oni prostě koupili hráče na stopera, který ani není primárně stoper za 60 mega. To je no. Je to masakr, no. Ale Bayern většinou triafa celkom dobré prestupy. Oni málo kedy minú veľké prachy a nevíde to, vieš. Souhlas. Z 90% to vychází. Oni ty přestupy mají fakt dobrý, dobře pohlídaný. Ale jsem zdravý, já třeba u toho Lukase jsem trochu skeptický, no. Tak víš co, je to hráč, který zažil vlastně svůj vrchol jako levý obránce. A to byl vrchol, který mě se vůbec jako vrchol nelíbil. Víš, že na mistrovství světa myslím. Když mi se absolutně nelíbil, že všichni z něho byli hotoví, že jako hraje skvěle a tak. Mně to přijde takovej, nechci ho srovnávat s Mustafim, ale je to dost podobná situace. Kdy on taky, všichni z něho byli hotoví, že hrál za Německo, ale byl jenom součást toho silného týmu. Jo. A nechci říkat, že prostě je druhý Mustafi a tak dále, ale je to dost podobná situace. Hodně podobná situace. A Mustafi hrál jinak taky pravýho beka za Německo. Každopádně stále ještě tam mají Powarda nového, ktorý hraje stopera v Stuttgarte, síce zare prehral pravého beka, ale v Stuttgarte hraje iba stopera. A majú tam ešte Zileho, ktorý hraje parádne. Jo, ktorý, bude, ktorý, je ktorý podľa mňa bude stoper číslo 1, jednoznačne. Jo, ja som na to sám zvedavej, no. Ale teďka pro Bayern, ja si myslím, že tá obrana bude pořešená v pohode, ale bude primárne záležet na tom, jak poskládají tú ofenzívu. I co se týče nějakých zranění, protože Coman s Gnabrym jsou dost náchylní na zranění, hlavně Coman. A víš, a koho tam ještě koupí, prostě ta ofenzíva je pro mě největší otazník. Tam Bayern potřebuje extrémně moc posílit. Pokud, takhle, ne pokud chtějí konkurovat Dortmundu, ale pokud chtějí konkurovat City, Liverpoolu, možná Realu, který zase bude nahoru, Juventusu a tak dále. Fakt víš, těm jako největším klubům momentálně. Ako jedno krídlo přijde určitě. No to já si myslím, že by měli přijít dvě. A možná i dva. Víš, pokud chtějí reálně na tu nejvyšší úroveň, tak já si myslím, že by měli přijít dvě. Samozřejmě... Já očekávám Havertza z Leverkusenu. Není on spíš ofenzivní jako středák? V této sezóně hrál aj desiatku a aj právě krídlo. A dokonce aj právě CM-ko. Ale viac hral, myslím, že najviac má práve krídlo. Keď som robil video o Bayerne, že ako by mohli hrať, tak som si to čekoval a najviac zápasov mal, myslím, z pravého krídla. A brutálne štatistiky, on mal asi 17 alebo 18 gólov.
19. Já ho mám právě zafixovaný ho z manažera, víš, jako toho středáka, ale taky ne, prostě viděl jsem ho hrát minimálně, že jo, takže. Bude zajímavý. Řekněm si to. A zároveň zase, jakým hraje stylem, že jo, aby to nebyl styl James Rodriguez. No, veď právě. Tak který... má tu aj forward right, má tu aj desiatko, dokonce má tu aj stredného záložníka. Čiže asi skôr to by ta desiatka, no. Takový ten chamé styl, no. Akorát pravák. Jo, a je dosť vysoký aj dokonca. Nemám ho nasledovaného popravde Haverca nejako extra. No uvidíme, čiže... ale ako talent je to určite obrovský. V 19 letech to tam takhle sypat, to je mozec. Vieš, má 20 gólov v 19 rokoch. To je úlet, no, to je úplne masakr. Bayern si ho nenechá ísť. No, taky si myslím, že ne, no. No, můžeme na další téma. Citizens s 6 brankama deklasovali Watford a slaví domácí treble. Prostě dominance, no. To City je nadupaný, já to říkám už dlouho, nebo letošní sezonu to říkám skoro celou, že prostě City je nejlepší tým na světě momentálně, přestože nevyhrajou Ligu mistrů. Letos. Tak prostě ta jejich síla je jako fakt neskutečná. Liverpool s nima dokázal držet krok celou sezónu, ale myslím si, že Liverpool často to udělal spíš bojovností, víš, několikrát dali góly v závěru a tak dále, ale to City tou kvalitou je prostě jinde. Já jsem po minulé sezóně rozprával stále s chlapcami a tak mi se bavili a hovorili jsme, že ty vole City jako, že nemůže takou sezónu zopakovat ještě jako malo minulou sezónu, víš. Lebo United malo celkom dost bodů. Že reálne, keby to bola taká bežná liga, tak by možno ten titul bojovali možno aj 3 kola pred koncom ešte. Jo, možno jo. Nejako. Ale hovoríme si, no tak akože sezóna nevyšla, ale akože taká sezóna vyjde no, raz za 15 rokov niekomu. No jasne. No. Za 10. No a teraz sezóna skončila, tak sme na to spomínali a sme hovorili, že pamätáš, ak sme hovorili, že City to už nezopakuje, ty vole, a oni to zopakovali, o 3 body mali menej? Uh-huh, o 2. O 2 menej, ale dokonca sme hovorili, že im nikto nebude môcť konkurovať, keby také niečo zopakovali a Liverpool to dokázal. No jasný, no. To je masakr, to som akože nečakal. Je to masakr, no a pro mňa osobne by nebylo až tak veľký překvapení, kdyby to dokázali znova. Myslím si, že budou mít 90 a víc bodů letos. Já tomu fakt věřím, protože ten kádr je brutálně silný. A hlavně mají neskutečně vyrovnaný posty, to znamená nehraje Sterling, jde tam Sané, nehraje Bernardo Silva, jde tam Mahrez, nehraje David Silva, jde tam Foden. Jo, prostě těch hráčů je tam hrozně moc, plus očekávám, že znovu posílí, nehraje Aguero, jde tam Jesus, jo. Mají neskutečnou prostě sílu. A já očekávám, že teďka ještě přijde náhrada za Fernandinha, to znamená, že se to znovu se rozšíří ten kádr, plus jsem úplně zapomněl na Gündogana. Jo, takže fakt já tam momentálně jako nevidím slabinu. Reálně, pokud by v létě odešel ještě třeba Otamendi a přišel stoper, tak úplný nesmysl. Si vím, že místo Stonce by tam byl třeba Delikt. Víš, nebo někdo takovej. Jako ta síla si to je neuvěřitelná. Já si myslím, že znova vyhrajou Premier League. Hodně by mě překvapilo, kdyby vyhrál Premier League někdo jiný než City. City skvěle zvládlo podle mě takovou tu jeden čas mali už velmi starý tým, nějakých 20 priemer, který mal priemer myslím 28 alebo 29 rokov. Jo. Keď tam bylo ještě Yaya Touré, Fernando a Zabaleta, Klichy, Saňa a Kolárov, títo hráči tam boli. Tam ich bolo hrozne moc, si viem, že... Tam ich bolo strašne, oni boli strašne starý tým. Byl tam Berry, tam bolo fakt ranec hráčov, no. No oni mali strašne, akože... Oni vyhrali ten titul, ale potom prišiel taký ten úton, tam myslím, že tedy vyhral Leicester a Chelsea, nie? Či ako to bolo? Neviem, ale nejak tak. Oni tam mali strašne starý tým, proste, ale oni tú prestavbu zvládli parádne, bez nejakého výrazného poklesu, že ideme do top 6, oni si udržali tú tretie miesto a tak, udržali si to v pohode, ale... obmenili to tak brutálne, že oni vlastne teraz sú ešte na vrchole. A na vrchole môžu byť ešte ten rok, ďalší rok a ešte ďalší, lebo ten tým nie je vôbec starý ešte. Práve, vôbec. Když si vemeš, tak kdo tam je 30+? David Silva, Aguero, Fernandinho. A to je všechno. No, to sú traja hráči, vieš. Sú tri hráči a navíc za Davida Silvu je okamžitá náhrada v podobě Bernarda Silvy.
plus je tam ještě Foden. A je tam Foden, který je ty kokso. Ten je prostě frajerek svině, já už 2 roky říkám, že je skvělej. Takže vlastně reálně oni jako nemají problém. Problém budou mít podle mě s náhradou Agüera. Jesus neříkám, že je špatný. Ale Jesus se nějako... Ale nemyslím si, že on bude útočník číslo 1. Ne, nebudeme na to podle mě. Víš, jakože je to dobrý hráč, ale spíš si myslím, že tam budou muset někoho přivíst a bude záležet, jak se ten hráč chytí. A taky další podstatná věc je, co Guardiola, že jo? Protože třeba skončí za 2 roky Guardiola, a nebo už za rok, víš, že on nezůstává moc dlouho v těch týmech. A tohle už bude jeho 4. sezóna pro Guardiolu. V City. Bude 4., ale podle mě, ak by například opět nevyhrali Ligu majstrov, tak nevěřím, že on opustí ten tým, lebo on podle mě sám dobře vě, že ten tým je úplně nabitý. Jo, že s ním bude chtít hrát Ligu mistrů. Bude, podle mě určitě bude, lebo podle mě sám vě, keď si porovnáš Bayern, který mal, a City, jaké má teraz, to se nedá porovnat. No to ne, no, tenhle tým je mnohem lepší. Tenhle tým reálně je nejlepší na světě. S tímto týmem dokáže podle mě větší věci, jako by vtedy mohl dokázat s Bayernem, z kterého odišel. Souhlasím, no. Ten Bayern byl tehdy silný, ale byl moc guardiolovský, si myslím, ten Bayern, tehdy ještě. No, ale on mal, víš, ten Bayern mal vtedy vrchol pod Heinkesom, keď vyhrali tu Ligu majstrov. Jo. Souhlas, no a tohle jsou ještě víc hladoví hráči, tu Ligu mistrů nevyhráli ještě. Je to dost možný, já si myslím, ale v momentě, že kdy Guardiola vyhraje Ligu mistrů ze City, tak tam skončí. Pojď za další výzvou. Tak, tak, bude prostě Itálie nebo něco takového. No, tak jeho spájají s Juventusem teda stále. Ale jo, ale teď je to blbost, prostě on dokud podle mě nevyhraje tu Ligu mistrů, nebo takhle, myslím si, že tam nezůstane v City díl jak 3 roky. To si nemyslím, ale pokud během těch 3 let vyhraje Ligu mistrů, tak hned po zisku Ligu mistrů odejde. To je můj názor. A co tam máme dál? Morata nemá zájem o návrat do Chelsea. Myslím si, že ani Chelsea nemá zájem o návrat Moraty. No to se jedná, že další sezonu dokonce. No. Lebo on tam hostuje ještě jednu. Jo, ale tak se vyjadřil, že se no, nechce jasný, vrátit. Ale chce zůstat v Atletiku, no, tak jakože taky populární vyhlášení, ale na druhou stranu to i dává smysl. Prostě v Chelsea nezažil dobrý období své kariéry, vůbec dobrý. A mali, a to bol vlastne prvý rok, kedy bol Morata reálne útočník číslo 1. Minulú sezónu a vlastne aj tuto začal ako útočník číslo 1. A absolútne nenaplnil to očakávanie. Veď som to tomu aj rozprával, že Morata má, myslím, najviac ligových gólov, asi 15 alebo 14, čo je na útočníka, ktorý prestupuje za 50 miliónov dosť veľa. Čiže vlastne ako cenovka je dosť veľa a gólov je dosť málo. Souhlasno. Tam bylo to o tom, že on ty góly dával jako náhradník a proto Zlavičky, se očekával, tak ono se očekávalo, že když bude hrát základu, že jich dá mnohem víc. No a to se v Chelsea absolutně nenaplnilo. Vůbec, on nezvládl ten tlak být útočník číslo 1, číslo což jedna, je úplně absolutně. Něco jiného. Absolutně to nezvládl. Vůbec. Možno kdyby byl útočníkom číslo 1 v talianské lige, alebo tak, možno by to zvládl. Možno to bylo aj tou ligou, že to nezvládl, lebo přece hrát v Premier League je trošku jiné jako v Taliansku. A hlavně co se týče psychiky, ta náročnost. Já si nemyslím, no, že herně je to zas až tak jiný. Jo, nemyslím si, že je to úplně, víš, že tak extrémní, že v Itálii je to taktika, v Anglii se bojuje a tak dále. To je nějak tak obecně by se dalo říct, že jo, ale největší tlak si myslím, že je co se týče psychiky. Víš, protože tak ta média na teba jdu prostě brutálně. Premier League je v tom je fakt brutálno. Čiže možno keby si vybral jiný klub, zvládl by pozici útočníka, ale teraz můžeme konstatovat, že mal šancu byť útočníkom čísla 1, nezvládol to, je jedno, akú ligu si vybral, nezvládol to a uvidíme, čo v Atletiku. No a tam dosť možná bude útočník číslo 1. Číslo 1, no, tam teraz možno bude. A keď zlyhá aj tam, nevidím reálne už po tom, čo s ním, no už bude musieť ísť s kariérou trošku nižšie asi. No jasný, aby byť taký ten druhý útočník náhradník. Alebo sa uspokojí, že budem druhý útočník v dobrom klube. Tak, taky môže byť. A na tom není nič špatného, no. Tak. Dále tam máme? To je taká info. Barcelona dojednala prestup talentovaného záložníka Reise. Ja som to dal hlavne preto, že tento Reis je vlastne pôvodom Slovák, ale reprezentuje Holandsko. Respektíve aj bude reprezentovať Holandsko. Ale neviem, či po rodičoch, alebo po kom má vlastne nejaké slovenské. Oba rodiče má Slováky. Môže byť, ale žije v Holandsku. Mm-hmm. Čiže myslím, že tam sa neuvažuje o tom, aby išiel reprezentovať Slovensko.
Ne, on sám řekl, že se cítí jako Holanďan, já jsem to četl o něm. Tak. Takže bude reprezentovat Holanďany. Kecap nesadí. Pro mě dost zvláštní přestup. Jakože hodně, hodně, hodně zvláštní přestup. Protože Barca už má teď extrémně, ale brutálně nabitou zálohu, jakože nesmyslně moc. Oni mají snad 10 středních záložníků a koupili 11. No, mají ještě Aleniu, toho Puiga. No právě, vem si, a to ani nepočítám, ani Aleniu jsem na ní nepočítal, ale vem si, že tam je prostě Rakitic, Vidal, Busquets, Artur, De Jong nově, Coutinho, který prostě není křídlo. A prakticky aj Sergio Roberto, který není pravý obranca. Tak, to jsem chtěl taky říct, Sergio Roberto. To máš už 7 hráčů na 3 posty. Plus k němu přidáš toho Reise, to je 8. A můžeme se bavit o tom, že i Aleňa letos nakoukl. To máš 9 středních záložníků. To je jakože... to je úlet. To je nesmysl. A to by stačí 5 fakt kvalitních a jeden mladík. Aby si jich měl 6. To znamená, že 3 z nich musí pryč. To je... No, bude to hodně zajímavý, no. Každopádně mě tenhle přestup moc smysl nedává, protože já si myslím, že De Jong už je na tenhle post. Víš, na toho defenzivního záložníka. Reis je taky defenzivní záložník. Nedává mi to vůbec žádný smysl, aby přišli oba dva. Možno se chce iba vyhrát v akademii, možno půjde hosťovat, kdo ví. Jako jo, ale on zase nepřišel úplně za 2 miliony. A zas mu není 15, víš, jak to myslím. Má 18 alebo 19. Já se podívám, 18 rokov, myslím. 18 a myslím, že přišel Max za 7, za 3 mega přišel, myslím. Já se podívám. Každopádně, ale pro mě je to tiež dosť zaujímavé, že z Groningenu, kde by možno mohol hrať aj základ, možno už aj hral, ja neviem, popravde, absolútne. No. Tak vieš, hrať holandskú ligu, základ, pohráš rok, prestúpiš do Ajaxu. No, práve. Pohráš rok, potom prestúpiš inde. Jo, nejsem fanoušek těchto přestupů, který právě chodí takhle, no. Víš, jakože... Ale hrál už aj v tejto sezóne, nie, lebo keby sa rozhodol reprezentovať Slovensko, tak by som vedel, vieš, tak by som ho sledoval, lebo je proste Slovák. Ale ja som o ňom učítal dávnejšie, že proste chce reprezentovať Holandsko, čiže pre mňa je to absolútne tým pádom nezaujímavé. Teda, jak sa píše Reis? Mňa to tady nechce nájít vôbec Transfer Market. Ľudovít Reis. Ja už to vidím. No volá sa Ľudovít Reis, ty vole, a ide reprezentovať Holandsko. No, normálne odehrá letos 33 zápasu. 29 lize. Tak to mi príde dosť zaujímavé. No práve. A je mu teda... Pretože on keď reálne odohral 30 zápasov, tak... Tak môže ísť ako mohli ísť ako náhrada do Ajaxu za De Jonga. Víš? No tak ako, keď o neho mali záujem a nemali tam nikoho iného, tak áno, vieš. No víš, ako úplne mohli ísť ako náhrada. Přímá náhrada, on, mladý hráč, 18 let, ideál. Ale každopádne, aj keby nie do Ajaxu, aj keby hral ďalšiu sezónu v tej holandskej lige, tak či hrá je za dobre, tak v Ajaxe by to mal možno lepšie, ale či hrá za Groningen, aj to je fajn, vieš. Je to fajn, ale víš, že Ajax tak ako tak bude hľadať náhradu. A jestli ho chtěla Barcelona, tak proč by ho neměl chtít Ajax? Víš, jak to myslím? No jasné. Ako za mňa tiež šok. A hlavne keď odohral už 30 zápasov, že už sa trochu zoznámil s tým Ačkovým futbalom, tak prečo by teraz pôjde teraz do Barcelony, do Bčka, do akadémie? Také zvláštne. Nedáva to vôbec žiadny smysl, ale tyhle přestupy ako fakt nemám rád vždycky, no. No ako uvidíme, no. Uvidíme, no, ale ako vážne, ako ani mne to nedáva zmysel, lebo za mňa osobne radšej hrať prvú holandskú ligu v Groningene s mužmi, ako hrať prvú alebo druhú španielskú ligu v Barcelone Bčku. Neviem teraz, myslím, hrajú druhú. Druhou nemôžu hrať první oba kluby. No ako myslel som prvú, akože po La Ligue, vieš, tak som to ako myslel. Jo, takhle. No tak to neviem úplne presne. Ale hrajú na pomezí tiehle, ja viem, že občas postoupí, občas se stoupí, ale je to buď druhá nebo tretí. Druhú najvyššiu alebo tretiu hrajú. Tak. Myslím. Čiže, ako, neviem, no, zvláštne. Uvidíme, no, ako ono sa to vyplatí, možno to budeme, uvidíme. No já si nemyslím, že se to vyplatí v horizontu pár let. Za mě je to jako zbytečný přestup, no. Fakt jako minimálně z pohledu hráče to nedává smysl. Je mnohem větší šance, že se tam zakope, než že se vykope. Podle mě by bylo zajímavější, víš, možno přestupit, když mal nějakých 16 rokov, hraje v akademii a přestupit do akademie Barcelony. Tak. Ale v momentě, kdy už hraje za Ačko Groningenu,
reálně za Ačko prostě hraješ nejvyšší ligu, no, tak je to zvláštné, no. A já bych tam nešel ani v těch 16 do té akademie, protože podívej se, jak se chovají k těm hráčům. Alenia prostě obrovský talent, Samper a všichni tyhle, který měli v Barceloně, a to není jenom Barcelona, to jsou všechny kluby. Prostě na odchovance se kouká mnohem hůř, když si vem, jak dlouho Loftus musel dokazovat, že je dostatečně kvalitní, a aby dostal tu šanci. A to není jenom letošní sezóna, to už bylo minulý rok, jo. A to těchhle příkladů bychom hledali mnohem víc, že ty talenti z akademie to mají mnohem náročnější. Když už se prosadí, tak je fanoušci milujou, ale mají to mnohem náročnější se prosadit, protože tu šanci nedostanou, protože nestály 50 mega. No asi tak. Takže je fajn jít do holandské ligy. Tak a vyhrát se tam a potom přijít. Prostě víš co, De Jong teďka přijde, bude mu 21 do Barcelony a přijde tam za obrovský prachy, takže je jasný, že ho budou tlačit, aby hrál. I když se mu třeba ze začátku nebude dařit. Určitě. Zatímco Reis zkazí dva zápasy a pak bude další 10 sedět. Zvlášť pod Valverdem, který na tři posty točí dva záložníky. A myslíš reálně, že se dostane šancu v této sezóně? Nejbližšej? Nevím, jako nevím přes koho by měl dostat šanci, to by museli tři hráči odejít. No, tak radajme tomu, já osobně čekám, že odejde Rakitič. No, to by musel prostě odejít Rakitič, Alenia a Vidal. Ale víš, odejde Rakitič, ale místo něho vlastně přichází De Jong, čiže to je stále nič. No. A ještě okrem toho by musel odejít, no minimálně, no a když odejde Alenia, tak Alenia koliko toho odohrál? No, ten neodehrál nic, to nemá žádný vliv, to by musel jít ještě Vidal. A Vidal by musel jít ještě. A ještě jeden pořád. A Sergio Roberto by nesměl hrát zálohu a Coutinho by musel hrát jenom křídlo. A v tom případě by to potom dávalo částečně smysl. Ale aj to by mohlo možno 10 zápasů. No jasný, to je, jo, i tak no. A to se bavíme úplně o sci-fi scénáři. Protože Busquets je Busquets. Ten nestřídá. Bude hrát. De Jong bude tlačený minimálně prvých 15-20 zápasů. Mm-hmm. A máš tam Artura ještě k tomu, víš. Ten je skvělej, no. Zvláštne, no uvidíme. Budeme hodnotit potom, no. No, uvidíme, já jsem na to sám taky zravej, no. Ale jdem na další téma. Chceli jsme mať krátké rozkecáno hodinkové, už máme skoro 50 minut. No, máme 50 minut a jsme jak na začátku, ale ty další už tady jsou fakt pomalý témata, no, nebo krátký témata, takže to nebude úplně jak nedlouho. Tam to asi to Aduriz. No to asi nemusíme ani, nebo chceš to tak to oznám len. Já jsem to tam hodil. OK, Aduriz ještě neřekl poslední slovo, v Atletiku zůstane i v příští sezóně. Veterán. Tak. Agüero se po téměř roce objevil v argentinské reprezentaci. Což je překvapení? Jo. To je. Ale ne, tak prostě ten předlák je tam obrovský. Higuain skončil v repre, Icardi tuším zase nebyl nominovaný. Nebyl, není tam. No, takže to jako dává to smysl, aby tam byl, ale samozřejmě rok je hrozně dlouhá doba, divím se, že tam nebyl dřív, no. Je to pro mě překvapení. A hralo se vůbec něco? Jaká kvalifikace na mistrovství světa se asi nehraje ještě? Hele, něco se určitě hrálo, tak jako rok nemůžeš být úplně bez repre, že jo, bez repre zápasu. 100% se něco hrálo, nevím co, ale něco určitě, jo. Má aspoň nějaký přípravný možno. Tak, určitě, já ne, no, tak asi, no. Pojď další. Giroud podepsal smlouvu s Chelsea na další rok. Na lavičku. No, to je otázka, jestli na lavičku. Za mě, hej. No a kdo by podle tebe bude hrát základu? Kto myslím, alebo koho by som tam chcel? No to je jedno, klidně kdo myslíš. Tak chcel by som, aby tam hral Abraham. Aha, a myslíš? Ja by som sa ani nedivil, keby tam ostali Gain. No ale ten nemůže, že jo, když mají tu ten ban, on má do konce sezóny má hostování, který se může prodloužit o další sezónu, ale to už nemůžou kvůli banu prodloužit. No ale keď to mají zmluve, ještě před? To je otázka, to nevím. Podľa mňa tam Higuain môže ostať, lebo ja som nepostrel nikde správy, že Higuain nebude môcť prestúpiť. Podľa mňa nejsem, ako nálej, neviem, to neviem, tohle sú právní veci. To už netuším, ale podľa mňa... Ja, jako smysl by mi dávalo, že by nemohlo, protože on má reálně prostě má hostování, on nemá hostování na sezónu a půl, on má hostování s tím, že se může prodloužit o další rok. Ale jestli to prodloužení už zasahuje do nějakých přestupů, anebo ne,
to s tím si nejsem úplně jistý, protože vem si, že Pulisic, kdyby ho podepsali v zimě s tím, že přijde v létě, tak nemůže hrát za Chelsea. Oni ho totiž podepsali v zimě a potom ho poslali na půl roku na hostování. Bavíme se o právních věcech, jo? Ono... Já si popravdě myslím, že ak by Pulisic bol, že ho kúpili v zime a že prestupí v lete, podľa mňa by tam absolútne mohol ísť. Ne, byla stejná situácia v Atletiku a Vitolo byl ve stejný situácii a nemohol hrát. Přestoupil předtím, než dostali ban. Vážne? Uh-huh. A nemohol hrát prostě, protože oni, ty hráči se registrujú až v nejakým určitým datu. Uh-huh. A ty pokud toho hráče koupíš předem, tak ho stejně registruješ až v tom určitým datu. Uh-huh. Jo? A v momentě, kdy máš ten ban a chceš ho registrovat, tak ty ho nemůžeš prostě registrovat dřív. Jo, takže teoreticky, pokud se na to dívám správně, tak neměl by hrát v další sezóně Higuain, ale je dost možný, že už na to mysleli předtím v Chelsea. Je to nějak vykryté, no. Víš, že na to mysleli už předtím a dali tam nějakou doložku, se kterou to bude možný, nevím. Protože já už jsem u toho... Já jsem to těž jako nesledoval, ale no popravdě... Ani to neštudoval, ale popravde nikde som nezachytil to, že by určite nemohol prestúpiť. Nikde. Ja, taky ne. Ale co mi dáva smysl, tak ja som zachytil u toho Pulisiče, že on byl koupený v zimne a poslaný na hostování. To áno, to tak je. To tak je. Víš, a to bylo práve udělané kvôli tomu, aby ho mohli v lete registrovať. Uh-huh. Jo. Ale jestli, no, to uvidíme. Sám som na to jako zvědavej, no, jak to dopadne. No, to je. Mkhitaryan nebude hrát v finále Evropské ligy kvůli obavě o bezpečnost. Jsou to dementi. No, to jsme rozeberali už asi no, minule. No, už jsme tady to rozeberali. Bylo, že možno nebude hrát, teraz už nebude hrát. Tak. A tak, no. Prostě vem si, kdyby to byl nějaký větší hráč. Víš, že by tam neměli rádi Argentíce a nemohlo by hrát Messi a bylo by to finále ligy mistrů. No, to jsme hovorili na streamu. A co by se jako stalo? Nevadí, pohoda, jak Messi nehraje. No, víš, jako, že... já, jako reálně, já keby jsem byl klub, tak bych to štrajkoval. No jasně, ty vole, jako Mkhitaryan prostě, to, víš, to není nějaký kluk z akademie, on by podle mě na, nechci říkat na, no to je jedno, třeba na 60% by hrál základu. A na 99% by nastoupil do zápasu. To určitě. Víš, takže jako i pro Emeryho je to dost... No škrt, riadný škrt, no, a oni těch křídelníků nemají, víš. Zvlášť jako v křídelních prostorech, víš, takže, no, nemyslím si, že tohle je správný, vůbec se mi tohle nelíbí. A no, prostě se mi to nelíbí, jsem proti takovýmhle věcem. Nepatří politika do fotbalu a prostě není to fajn, no. Víš, jakože, no, co si k tomu řekneme? Ještě si říkám, ty vole, ještě je to Evropská liga, víš co? Ještě, ty vole, i to je velká soutěž, ale Praze na to důležitá soutěž. Já vím, ale ještě furt je to Evropská liga, která se úplně zas až tak extrémně vážně nebere. Primární cíl Evropské ligy je dostat se do Ligy mistrů, jo. To, no. Jako, co si budeme povídat o té doby, co je tohle pravidlo, tak ta soutěž získala mnohem víc prestiže. Mně by se popravdě jako páčilo, co je povedal Lukas na streame, keď jsme hovorili. No. Predstav si úplně science fiction situaci, hmm. Že arménský klub se dostane do finále. Hmm. Čo by zrobili? Celý klub by nepřišel? No ale nenávím si to predstav. No, nevím. Oni no, úplně ako keby... odignorovali tie týmy z Arménska a hráčov z Arménska, ktorí tam majú šancu hrať. Jasne, proste, ale... ako keby povedali, že tak oni tam aj tak nebudú. Mm-hmm. Vieš. Ja viem, ale víš, akože, aby, zase tohle nechci říct, že to chápu, ale častečne... Ako dobre, ako kluby chápem, ale hráčov... No hráče to už je nieco inýho. Hráče vieš, sú roztrúsení, môžu byť nejaký tam jeden, vieš, ako... Mm. Už pre mňa aj hráče odignorovať je dosť veľká vec. No, určite. Ja... Neviem, mne sa tohle proste nelíbí, no. Takže tak. Poď dál. Opäť niečo sme už rozoberali, ktorý to bolo, že sa chystá odohrať, teraz ho vlastne odohral. Jarda plášil posledný zápas za Bordeaux. Mm-hmm. Chcú ho tam, aby tam ostal ako tréner. O tom je už trošku kecali. Jo. Ďalej tu máme Mbappé byl vyhlášený najlepším hráčom francúzskej ligy. Asi to nikoho neprekvapí. To asi ne. Proste rakeťak. Som zažil i väčší šoky, než Mbappé je najlepší hráč ve Francii. Nebo ve francúzskej lize, takhle bych byl úplne přesnej. Pozri si moje video, asi ho už si aj videl.
Jaký? Keďže toto vychádza v nedeľu. Tak piatkové, tam to bude tak trochu vtipnejšie povedané. Aha, okej. Okay. Real Madrid si poistil služby nemeckého záložníka Kroose. A dáva to smysl. Logicky. Logicky, proste top záložník. A ešte ve skvělém věku, i když hraje extrémně už dlouho, prostě od 18 je na top úrovni a je mu teprve 28, 29 mu bude. Takže pro Real určitě důležitý krok si ho udržet a nemyslím si, že on by se někam chystal, je tam určitě spokojený. Tak. Hele, další info je ten Kompány, že odchází ze City a vrací se do Anderlechtu. To už jsme taky docela řešili, ale nedohledával si, jakou pozici bude dělat v tom Anderlechtu? Dohledával. Player manažer. Manažer, jo? Jako hlavní manažer. Vážně, lebo jsem to robil do piatkového videa, hledal jsem to, všade bylo player manažer. A to znamená, že současný tam manažer žádný jako není, jo? Nebo končí? Ne, končil. Až prdel, ne, ty vole. Tak to je divný, no. Prostě. A já tomu stejně neuvěřím, než to někde neuvidím napsané. Pošli mi to pak. Dobre. Mne to přijde ako úplná blbosť. Dobre. Ale OK, rozprával som to piatkového videa a všade proste hľadal som a bol napísaný ako manažer, manažer, player, manažer. A keď sa v Anglicku píše manažer a nie couch, alebo assistant manažer, tak proste je manažer. Proste ako... Jako mělo by to tak bejt, jenom sa mi to nechce player, vedieť. Není player couch, player, neviem... Trainer ani nič proste. No jasný, jasný. Player manažer proste, však je napísané player manažer. No uvidíme. Budu ti muset asi tady na streamu věřit, nebo na rozkecánu věřit a pak si to dohledám. Dobré. Xavi přiznal, že by jednou chtěl trénovat Barcelonu, ale začne jinde. Naprosto přirozený krok a... Myslím, že on dokonce tam povedal, že chce ostať v tom Katare. Jo, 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 přesně tak. Nějaké 2 roky, alebo koľko nějakou aj dobu povedal, že chce tam ostať. Tak ono z biznesové stránky to dává smysl, co se týče Xaviho, on tam má ty kontakty, měl je tam ještě, když hrál v Barceloně, takže jako dává to smysl. Co se týče jako nějakého trénování, tak mi to moc smysl nedává, protože si myslím, že by spíš měl jít do Evropy a sbírat zkušenosti tam. No do nějaké akademie, alebo tak aspoň. Tak, Minimálně. A to, že jednou chce trénovat Barcelonu, mi taky dává smysl, protože jeho si dokonale umím představit jako trenéra. Víš, to není hráč, který by vynikal individuálníma schopnostma, ale je to právě hráč, který musel na tom hřišti víc přemýšlet a myslím si, že on chápe hru líp než 99% jiných hráčů. A má prostě spojitost s Barcelonou, to je dost důležité u nich. No samozřejmě to taky. Ale nemůže to být zase úplně každý, jo, víš, jako... Za mě, když je to manažer, tak by to měl být z velké části záložník nějaký. Protože víš, já si myslím, že záložníci vidí tu hru nejlíp. Zajímavé. Ty myslíš, že ne? Tak vidí nejlepší, ale... Tak si vem, Guardiola, záložník. Klopp hrál taky v záloze. Když aj v obraně, myslím. No. Alebo iba v obraně, ne? Nehrál Klopp iba v obraně? Já mám taký pocit, že hrál defenzivního záložníka, ale si nejsem jistý. Simeone, ten hrál taky v záloze. No to je jedno. Ferguson hrál v útoku. No, ale tak Ferguson nehrál zase. A jo, vlastně hrál. No... No to je jedno, ale prostě... Krajf nehrál v útoku. Tak pod hrotom. To hrál pod hrot a středního záložníka, jako by něco mezi. A Zidane taky záložník, víš co. Takže, nebo takhle, můj takový point je, že ze zálohy prostě vidíš největší část hřiště a musíš dělat mnohem víc úkolů najednou. To je jako takový můj pohled, že... Nemusí to samozřejmě vždycky takhle bejt, ale mají to záležníci, to mají o dost jednodušší. Zvlášť záležníci typu, víš, ne typu Fletcher, který tam běhá ze strany na stranu, ale typu Carrick, typu právě Guardiola, Busquets, Xavi a takovýhle typy hráčů. Ale máme tady jedno z posledních témat a to je Slavie,
která vyhrála vlastně double, po 77 letech vyhrála jak ligu, tak pohár. A tak ty jsi to asi úplně jako nesledoval, já než bych to sledoval jako nějak extrémně, ale určitě velký úspěch, zároveň podpořený fantastickýma výkonama v Evropě, takže za mě Slavia má skvělý náběh na to postavit fakt třeba i z dlouhodobého hlediska dost zajímavý tým. Že už teďka jsou samozřejmě zajímavý, ale já trošku jim věřím a trošku doufám, že by příští rok mohli udělat nějaký úspěchy v Lize mistrů. Tak já jsem odborník na Slaviu, věř o tom. Však se viděl jednou, to stačí. Tak tam je základ, myslím, ale, kolik hráčů no, si udrží a tak. Ale myslím si, že si jich udrží no, minimálně tam, do té zimy. Mm-hmm. No jasný, do té zimy, no. Tam bude záležet, jestli se prostě dostanou do té Ligy mistrů, tak to bude velká věc, no, tady v Česku. Ale oni mají už skupinovou fázu jistou v Česku? Ne, hrajou před kolo. Hrajou před kolo. Je to poslední, myslím, ale hrajou před kolo, nemají jistou. Aha, já jsem myslel, že jdete přímo do skupiny. Či to v Evropské ligě se jde přímo do skupiny? Ne. Jo, tam by se tuším mělo jít, ale nejsem si úplně jistý, ale mám pocit, že jo. Asi jo. To nevím teďka, no. Doštuduj si to. Každopádně to bude určitě zajímavý. A my teďka, a gratulace do Slávie. No a my teďka přejdeme na otázky, kterých je tady hrozně moc. Protože tady pan Vilkovský vydal otázky hodinu předtím, než jsme začali natáčet. Ty vole. Takže prostě tam napsali asi 3 lidi otázky. 17 jich tam bylo. No, 17, no. Z toho jsou 4 použitelný. A, tak začnu hned tím prvním. Budete ještě přidávat podcasty na Spotify, už jich je tam hodně. Ne, už jich tam hodně nebylo, tak. Hele, budem. Akorát jsem zapomněl heslo. Od nové sezóny. To je důvod, proč tam jako nejsou. Ale ne, já je tam dohraju nějak zpátky. Jenom, od nové sezóny. Reálně. Ne, všechno, co robíme, tak stále povíme, že od nové sezóny, potom 3 měsíce to meška, víš, tak prostě. Od nové sezóny. Ale ne, já to tam dohraju, akorát musím zjistit to heslo, protože já jsem si bral novýho kompa a od té doby, co mám novýho kompa, tak tam nemám to heslo, což znamená, že to tam nemůžu přidávat. Takže tak. A hlavně stejně to tam sledoval jako úplně malinko lidí, na to Spotify to sledoval, nevím, vždycky třeba 200 až 500 lidí, což fakt je úplně zanedbatelný. Ale budem to tam dávat, protože to chcete, tak. Takže tak, budem. Pojď další. Od nové sezóny. Jak hodnotíte zpětně působení Mourinha v United? Nebylo špatné nasazování hráčů způsobené jen kvůli sporům s hráči? Mám ho odpovědět rovno, či? No, povídej. Tak ak si vezmeme, ako hraje Solskjaer teraz, ako hral Manchester teraz, tak asi to, nie že by sme mohli povedať, že Mourinhové působení bylo nějaké mega úspěšné, ale ten tým asi najviac nemal. Keď to Solskjaer zobral šiestý, skončil šiestý, ako ten tým asi najviac nemal. Souhlas. A Solskjaer hral posledné zápasy úplnú tragédiu. Ešte horšiu ako za Mourinha, čiže asi to nebola úplne jeho chyba. Mm. Iba. Samozrejme ako veci s Pogbom, s Fellainim a tak ďalej. Ako byli to, tam veci, ktorí boli mimo, ale... V komplexnom hodnotení, keď sa na to pozrieš teraz a keď odchádzal Mourinho, absolútne sa nič nezmenilo. Úplne nič. Čiže, ale uvidíme, ja stále tvrdím, že teraz mal Solskjaer pol roka na to, snáď mu došlo, koho má vyhodiť, koho má predať, čo má posíliť, že už to trochu pozná. Ako Jo, a zachytil si správu, kto bude kapitán ďalší. Údajne. Stále dúfam, že iba údajne. Kámo, ako ja, když som videl túhle správu, tak si říkam, že v tom vedení sú no, úplne ale debilové. Čo som chcel povedať, že ako keď to Mourinho skončil, tá sezóna už nemohla veľmi dopadnúť horšie. Dopadla úplne tak, ako... To ne, ale dopadla stejne dopadla, na hovno, áno, jak to když dopadla, ale stále tvrdím to, že Solskjaer mal aspoň pol roka na to, že už s tými hráčmi sa nejak oťukať. Zistil, že áno, proste Darmian je slabý, áno, ten je slabý, nemusí dávať nikomu šancu v príprave, môžu tam ísť iba tí hráči, ktorí chce. Čiže toto hodnotím pozitívne a dúfam, že to bude mať nejaký úspech.
Doufám. Já se zdržuju hodnocení. Uvidíme v oktobri. Uvidíme, no. Jakýmu fotbalovému národnímu týmu fandíte, kromě Česká a Slovenska? Já iba Slovensku. Ani. Já Portugalcům. A ne, komu si přál třeba na mistrovství světa? Takže faníš Francii. A čo ja vieme, tak stále podľa, nejak podľa hráčov, ktorí tam sú. Ako nejak, jo, tak jo, ako Španielom stále fandím, vieš tiež. Ako nemám vyslovne tým, ktorým úplne budem brutálne fandiť, ale väčšinou to sú tie európske týmy, vieš. Angličanom si rád pozriem, lebo proste Angličania sú to. Jo, ja Angličanom taky hodne přeju, ale Portugalcom nie nic. Španieli, keď tam mali tú generáciu 2008-12, vieš, tak tam som im fandil. Stále proste ako niekomu, ale že by to bolo teraz úplne, že budem tam plakať alebo niečo vykrikovať. To až nie, tak no. Mne sa páčilo to Španielsko, keď tam mali Torresa. No, to bol taký sympatický tým proste. Ale teraz úplne Francúzom, lebo to som pred mesiacami sveta povedal, že Francúzi majú tak brutálny tým. Už na Eure proste, to mi nikto neprehovorí, proste mali vyhrať to Euro. Jediný, kto mi bude oponovať si ty. Ale takže mne už sa strašne páčili na tom mistri Európy. Takže mne už sa brutálne Edere mne už sa brutálne páčili. Ja neviem, že teraz hraje. Vím. Toto presne vravím. No a mne už sa páčili na tom Eure. Už tam som im hodne prial. Čiže aj preto som im fandil na majstrovstvá sveta. Lebo už to Euro mali mať v kapse. Čiže tak, no. Ty vole, jsem dal do transfer marketu, jo, tady, Lokomotiv Moskva. Válí to tam, ne? Úplný bůh. To tam drtí. Koliko odohral? Ty jo, však jeden na letos. Průměrák. No. Není to průměrák, je to bůh. Dal jeden gol za celou sezonu. Ale zahrál si i Ligu mistrů, 6 zápasů v Lize mistrů. Hmm. To je dobrý, ne? Velmi dobré. Edere frajer. Kámo, to byl nejhorší hráč, nejhorší útočník Portugalska, který jsem kdy viděl. Jako vážně, on byl tak extrémní traget a pak tam vypálí takovýho góla. Nikdy jsem, jako já reálně jsem nikdy neviděl v Portugalsku horšího útočníka, než byl on. A to tam jako byli fakt špatní útočníci v Portugalsku, jakože kromě Ronalda. Tam od odchodu vlastně Postigy, to tam bylo fakt tragický jako. A on byl jako suverénně nejhorší ze všech z nich a pak ti tam vypálí ve finále takovouhle raketu. Nevím jako. To nikdo nevěděl jak. To bylo fakt nesmyslný. A víš, kde jsem se koukal na to finále? Jsem byl na Cookových ostrovech, ne? To bylo, jak jsem ještě na Zelandu a jak jsem cestoval. Tak jsem se tam koukal na Cookových ostrovech, si pamatuju, že tam jsem koukal, tam měli jakoby u pláže, tam máš různé ty restaurace a tak, ne. A na celém ostrově to byl jediný místo, kde to dávali, ty vole. Takže jsem měl přes celý ostrov, abych se na to mohl dívat. Ale bylo to ústý. A Portugalci vyhráli. Všichni tam slavili. A když já jsem tam byl sám, jsem slavil sám. Ale ne, jako i jiné lidi tam koukali. Zajímavé, viď? Ano. Není škoda, že Ligu mistrů můžou hrát jen 4 týmy z Premier League, i když ostatní by na to měli. Nemyslím si, že by na to nějak extrémně měli i ty další týmy. Víš, že by jako udělali nějaký extra rozdíl. Myslím si, že 4 týmy. A keby tam šli 6, ono by už to ztratilo taký ten súboj. Vieš, proste jo, teraz určite, to je tak, že OK, bojuje sa o titul, možno 1-2 týmy bojujú, hej, podľa toho, aký rok. Ale o túto štvorku sa práve tam bijú tie zvyšné 4-5 týmov sa o to bije. A keby mali proste istý postup 6 týmov, dajme tomu, tak ako ten Wolves, Everton, oni by reálne o tú šesku nebojovali. Lebo oni bojujú o to 7 až 11, to je ich proste. Ale teraz to je také, že áno, dobre, síce 6 týmov je akože výrazne lepších, ale bojujú iba o 4 fleky. Čiže to je také fajn. Tak. Má takú zápletku aspoň. Prípadne v Európe môžu získať pátej. Má to aspoň takú zápletku. Keby... A teoreticky by mohlo hrát i všech 6 týmů Ligu mistrů. No ale to by musel byť víťaz Ligy majstrov Európskej ligy asi mimo top 6, ne? Top 4, tak. No jasný, tak. To by letos musel vyhrát United Ligu mistrů. Ale neobrali by potom oni náhodou 4. o... Ne. Neobrali, dalo by to navíc.
To je stejně jak s Evropskou ligou. Dřív bylo to pravidlo, že to obere. A díky tomu to Tottenhamu to vzalo ligu mistrů. No to Chelsea jim vzala, myslím, ne? Keď vyhrála. Jo, yes. Takže jim vzali ligu mistrů, ale kvůli právě tomuhle případu se to změnilo. Se upravilo to pravidlo. No, tak to by bylo fajn. Len. No, myslím si, že je fajn to skončit. Nebudeme to ďalej rozoberať. Dobre. Ne, nebudem, no. Tak jo. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A vidíme se zase někdy. Dovidenia. Tak čus.